Už zítra máme první kolo prezidentských voleb. A ti z vás, kteří sledují prezidentské debaty, tak se na tě musí bavit stejně jako já. Pan premiér Andrej Babiš za váma přijde a řekne, Tomio Okamura bude ministr školství. To je hodně silný příběh. No tak tady bych to viděl opravdu jako nejenom bezpečnostní riziko, ale i možná jako mravní ohrožení výchovy mládeže. Našemu absentujícímu třetímu hostu bych měl taky dárek. On má rád červené čepice, tak já se mu jednu přinesu.